Vítej u třetího dílu Kulturista v běhu. Dneska si povíme něco o jídle. O tom, jak jsem jedl a jak jím teď, jak se to liší ohledně kulturistické normální přípravy a moje přípravy a trošku zhodnotíme, jak to zatím jde. Takže ještě tady mám u sebe noťaz, takže do toho občas mrknu kvůli nějakým poznámkám. A jako zatím každé video, udělej si něco dobrýho, buď kapčo, nebo nějaký protein, nebo na co máš chuť, klidně nějakou buchtu, tady se může všechno. A poslechni si tohle video. Tak, jdeme na to. Takže začneme u toho, jak vypadají moje makra. Za prvé, nic si úplně extra nepočítám do detailu. Takže zhruba to je, mám to tady napsané. Kalorie jsou cca 2800 kalorií, jo, ale hodně se to hýbe. Ale minimum je 2600 po 2900 třeba. A rozložení je nějakých 250 gramů bílkovin, 200 až 250 gramů sacharidů a tuky jsou 80 až 100 gramů. Jo, takhle nějak to vypadá. Ale není to tak, že by to bylo každý den úplně přesné, stejné, nejím každý den stejné jídla. Jo, to je asi ten největší rozdíl oproti té normální kulturistické přípravě, kterou jsem měl kdysi, kdy jsem všecko jedl striktně, všechno jsem si vážil na gram, teď si taky vážím, ale vážil jsem si všechno na gramy a hlavně jsem všechno jedl takové jako suché, nějak jsem si to nedochucoval, nevylepšoval, měl jsem ze všeho prostě strach. Jo, teď už to tak není. Teď třeba, co jsem si nikdy nedokázal představit, že bude, tak je to úplně normální, manželka uvaří pro všechny, já si to dám, odvážím si svoji porci, ale je to normální jídlo. Teďkom jsem akorát jedl třeba nějaké boloňské špagety, jo, bylo to sice z kuřecí, ale byly tam mé olivy, byla tam nějaká rajčatová omáčka, úplně v pohodě, bylo to super, chutnalo mi to a vůbec nic se neděje. Takže co se teda toho mého jídelníčku týče, tak každý den, nehledě na to, jaký je den, kolik je dnů do soutěže a podobně, tak jsem závislý na tom, že jím ovoce a zeleninu. Jo, to je prostě základ, který jsem kdysi nedělal, teďkom to dělám pořád, nedokážu si představit den bez aspoň kousku ovoce a bez zeleniny. Prostě každý večer mám vždycky velký zeleninový salát, v průběhu dne mám zeleninu i u jiných jídel, dělá mi to strašně dobře. Ovoce taky si dáváme, jo? Je to super zdroj vitaminu, minerálu, je to perfektní. Naopak často lidi v přípravě ovoce úplně vyřazují, protože se toho bojí, že tam jsou nějaké cukry a podobně. Já jsem to taky dělal, ale teď, jak říkám, teď už to vůbec nedělám a jím každý den ovoce, jo? A zeleninu. Potom samozřejmě to vypadá tak nějak podobně, že ráno si dávám vajíčka, jsou tam nějaké ovesné vločky, ale potom je to pestřejší. Jo? Co se týče nějakého hlavního jídla, nemám 3krát denně maso z rýží, jak jsem mýval, jo? Ideálně suché maso, suchou rýži a pořád to stejné. Většinou jedno jídlo mám jenom hlavní velké, kde je nějaká příloha maso a střídám rýži, bulgur, kuskus, brambory, špagety, prostě všechny možné přílohy. Masa taky střídám, jo? Nebojím se vůbec vepřového podobně a jak jsem říkal na začátku, jím to prostě i s nějakýma omáčkama, ale zase, jo, je to omáčka z rajčat, není to prostě nějaká omáčka koupená, nevím, v pytlíku nebo něco, je to normálně domácí udělané z rajčat, ale je to mnohem lepší, přidám si tam suroviny, jako je třeba, jsou ty olivy, nemám strach si tam nastrouhat trošku sýru a podobně, jo. Potom, co se týče nějaké odpolední svačiny, tak si dávám často tvaroh. Dávám si to klidně, i si to zjemňuji ještě jogurtem. Teďkom poslední dobou jsem začal hodně si dávat kefír a nějaké kysané zelí kvůli probiotikům a podobně. To mi taky dělá hodně dobře na trávení a celkově na ten organismus. Co je ale velký rozdíl je, že prostě nemám i teďkom těch 6 týdnů před soutěží problém si zajít do restaurace. Teď tady byla rodina, normálně si zajdu na jídlo. Vybereš si prostě co chceš, ale samozřejmě vybereš si něco dobrého. Dal jsem si klasický steak, nějaké pečené brambory, trošičku k tomu nějaké majonézy nebo co to bylo, nemám s tím problém. Mamka upekla nějakou buchtu, dal jsem si kousek buchty, taky s tím nemám problém, protože prostě vím, že to během toho dne a celého týdne spálím a že to je prostě minimum toho, co do sebe dostanu, jo? Protože zbytek jím prostě správně. A proto nezařazuju žádné cheat day, ale to už je strašně dlouho, to už je 3-4 roky. Potom, co jsem prostě přestal soutěžit, tak už jsem vůbec nikdy jsem si neřekl, že mám nějaký cheat day. Prostě když jsem měl něco chuť, tak jsem si to dal.
a pořád celé ty 3-4 roky jsem měl formu plus minus podobnou. Teď už je trošičku lepší, protože se na to soustředím víc a opravdu chci jít na tu soutěž, ale jinak to tak bylo pořád a myslím si, že tak by to mělo fungovat. Jo, že člověk by se neměl něco škrtit, aby potom si řekl, že jeden den to tam narve. Takhle jsem to dělal. Jo, a je to strašně i nápor na tu psychiku a je to zbytečné. Za mě samozřejmě nikomu neradím, ale za mě je to zbytečné. Prostě radši si dej, když máš chuť, i když si v té přípravě samozřejmě musíš vidět, jak jsi na tom, ale to je to, o čem mluvím. Jo, je mnohem lepší celý rok vypadat dobře a potom ke konci teda OK, musíš udělat nějaké kroky, protože jdeš do nějakého vyrýsování, které není normální a zdravé pro to tělo, tak tam už to budu třeba poslední 3 týdny škrtit i já, nemůžu to jet dokonce takhle. Ale prostě 90% toho roku jím v pořádku, zdravě, na co mám chuť si dám, ale hýbu se u toho. Je mnohem lepší tak, aby si žádný cheat day nepotřeboval. Tak, teď tady mám poznámku, že jsem vám chtěl říct jenom pro zajímavost, jak jsem jedl, když jsem začínal cvičit, když jsem ještě chodil na základku. Tak to bylo vtipné docela. Tak o velké přestávce jsem vypil z krabice litr mlíka. Myslel jsem si, že do sebe dostanu hromadu bílkovin a budu nabušený, ale vůbec jsem si neuvědomil, že to má minimálně stejně nebo víc sacharidů než bílkovin. Taky proto jsem byl pěkně potom oplácaný, že jo. Na střední jsem vyměnil mlíko za tvaroh. A vlastně jedl jsem to o velké přestávce, která má 20 minut a tlačil jsem to do sebe celých 20 minut, protože tvaroh z začátku nebyl moc můj kamarád. Taky jsem jedl makovec, znáte ne? Závin, 400 gramů, to mě naučil taťka. Pak mi ve škole říkali furt makovec, David vždycky tlačil, to jsem potom jedl i o víkendu. No prostě, když si vzpomenu, tak jsem jedl zajímavé věci. A chtěl jsem nabírat, nebo jsem třeba šel z posilovny o víkendu, to vám ještě musím říct, že jsem z posilovny. Šel jsem do Kauflandu, koupil jsem si 200 gramový pytlík mysli, to ještě bylo, to teď už není, teď už jsou snad 3/4 kilové. Ještě s kámošem jsme šli. Otevřeli jsme si to, jsme si to sypali do pusy, 200 gramů mysli jsme snědli, k tomu jsme ještě zapili to mlíkem zase. Přijel jsem domů za půl hoďky a měl jsem na oběd třeba 2 obří řízky a možná půl kila bramborové kaše. A takhle jsem prostě jedl, pak jsem si lehl na 2 hoďky a to. A jako nabíral jsem dobře, ale všude, to už teďkom je minulost, no. A určitě vás bude zajímat i suplementace, ale nemám toho nějak moc a tak pojďme se na to podívat. Úplný základ je prostě protein, který mám několikrát denně na doplnění bílkovin. Kreatin, ten beru non-stop, toho ani nevynechávám, nevysazuju. Pre-workout, ale to je spíš takové, že potřebuju to psychické nabuzení na to, že vím, že jdu na ten trénink, abych se na to lépe soustředil a podobně. Potom samozřejmě nějaké vitaminy, minerály, takže nějaký multivitamin, teď mám myslím NextGen, zinek, který je super prostě co se týče imunitního systému, aby fungoval správně. Potom tam mám ashwagandu ještě, která je zase trošku na energii a podobně. A když mám teď hodně toho běhání, tak mám teď pořád využívám, ale vlastně jenom je to nemám to v rámci silového tréninku, ale mám to v rámci běhání, tak dávám EAAčka z elektrolyty. Protože tam jde z těla strašně hodně minerálů ven, takže abych je doplnil, aby se neměl křeče, aby mi zase to tělo fungovalo správně. Tak to je pro mě asi teď takový základ, samozřejmě ještě magnésko a to je asi všechno. Možná uvidím ke konci, jestli dám nějaký spalovač nebo ne, to jak budu potřebovat. No. A proč jsem se vlastně rozhodl udělat tady ten kanál, je proto, aby jsem lidem ukázal, že pokud teda nemáš nějaké ambice být mistr Olympia, jo, to je jasné, že to se můžeš fokusovat jenom na to a na nic jiného, ale chceš jít, dejme tomu, prostě na soutěž v kulturistice nějakou normální tady republikovou úroveň nebo podobně, tak nemusíš jenom zaslepeně cvičit a obětovat tomu celý svůj život. Můžeš u toho dělat různé sporty, můžeš u toho hlavně pestře jíst všechno, na co máš chuť, nevyřazovat, hlavně jíst ovoce, zeleninu. Když máš chuť na buchtu, tak si ji prostě dej, protože pokud si potom půjdeš zahrát fotbal, tak tu buchtu spálíš takhle. Protože často se rozhodnou kluci nebo holky, že chcou jít na kulturistiku nebo na bikiny a zaslepeně tomu obětujou rok, 2, já nevím, nic jiného nedělají, jenom chodí, zvedají činky, jí prostě suché věci, aby vypadaly dobře a jednou to prostě přeteče a přestane je to bavit. A tohle si myslím, že je škoda. Jo? Takže mnohem lepší je dělat různé sporty u toho,
všechno možné, cvičit si, hlavně pro radost a hlavně pro tu psychiku je to mnohem důležitější. A proto jsem tohle začal točit, aby jsem ukázal, i když já to zase ženu trošku do extrému, že jdu na tu soutěž té kulturistice a jdu na půlmaraton a ještě v jeden víkend, kdy je to jako mega náročné, ale chci ukázat, že to jde skloubit a vlastně, že tě to může bavit a že můžeš vypadat dobře. Jasné je, nemůžeme se třeba srovnat úplně se mnou, pokud teď se na to dívá někdo mladý, no tak protože já už mám hodně těch svalů z předešlých let a podobně, ale jde jenom o tu message, že prostě pokud chceš mít svaly, chceš dejme tomu jít na tu soutěž, tak dělej všechno. Dělej všechno, dělej to zdravě, cvič, sportuj jiné sporty, jezd zdravě. A když jdeš třeba si v přípravě, tak klidně si můžeš zajet na hory, můžeš si zajít na výlet, prostě užij si to, naopak to ještě tomu tělu prospěje, že zase to je jiný pohyb, té hlavě to prospěje, trošku si odpočíneš. Není to, že jenom prostě jdu do posilovny, z posilovny přijdu domů, jdu honem spát, aby jsem náhodou nespálil gram svalu. Jo, užívej si ten život celý, tu cestu a to je ta hlavní message, proč jsem vlastně tohle chtěl točit a doufám, že to teda někomu pomůže a třeba to přehodnotí, jestli to má teďkom takhle. Samozřejmě žádná příprava nejde úplně hladce. Poslední přípravu 4 nebo 5 let zpátky jsem si asi 5 týdnů před soutěží natrhl hamstring, takže jsem nemohl cvičit nohy. Teďkom naopak, jak tolik běhám, asi prostě to tělo na to není zvyklé, tolik kilometrů týdně a prostě je tam hodně tréninku, všechno, není taková ta regenerace, jak by měla být. Tak jsem si přetížil zase achilovku s lítkem, takže teď minulý týden jsem vlastně neběhal skoro vůbec, ale nevadí, dal jsem tam kolo, podobně, je to úplně normální, vždycky se vám něco stane v té přípravě, tak musíte rychle přemýšlet, jak to udělat jinak, anebo si prostě odpočinete. Takže se blížíme ke konci 3. videa, jestli jsi dodíval až do konce, tak ti moc děkuju a uvidíme se zase v průběhu dalších 14 dní, kdy už, jak jsem vám slíbil, tam bude nějaký host, takže se něco dozvíte nejenom ode mě a budu rád, když dáš odběr a like a uvidíme se u dalšího videa. Čau.